zjistil jsem, že se je téma, o kterém se úplně nemluví v rámci různých školení o IPv6 a ono se to zdá, že jako tam není moc o čem mluvit, ale pak vás to překvapí časem. Takže já se ještě teda představím, moje jméno je Ondřej Caletka, pracuji ve sdružení Ripe NCC, které, jak jste už dneska slyšeli, vlastně se stará o distribuci, mimo jiné distribuci IPv4, IPv6 adres a čísel autonomních systémů v rámci regionu od Vladivostoku až po Reykjavík, takže poměrně velkého geografického území. Ale v téhle přednášce vám budu povídat o tom, co to jsou IPv4 mapované IPv6 adresy a udělám to tak, že to vlastně prozradím hned na druhém slajdu. Takže tím jsme IPv4 mapovaná IPv6 adresa, může zvednout ruku někdo, kdo ji někdy viděl někde? Jo, tak hlásím pro záznam tak polovina sálu, dobře, díky. Je to adresa jako každá jiná, vypadá tak, že má na začátku hromadu nul, to znamená tam dvojtečka, dvojtečka, pak je tam FFFF a na konci těch posledních 32 bitů je úplně normální IPv4 adresa, což mimochodem je naprosto legální zápis IPv6 adres. Všechny IPv6 adresy je možné zapsat tak, že posledních 32 bitů zapíšete, jako by to byla IPv4 adresa dekadicky s tečkami. Jo, takže to není speciálně ta těhle adres, to jsou jakékoliv adresy, je možné takhle zapsat. To jsou tedy IPv4 mapované adresy, které se používají pro kompatibilitu IPv6 soketů s IPv4. A teď já si to dovolím trošku rozvést, protože samozřejmě tohle je poměrně technická věc a je to i trošku jako z té oblasti sítí, to trošku přesahuje do oblasti vlastně programování. Takže udělám tady krátký a rychlý úvod, já nejsem žádný skvělý programátor, skoro běžně nejsem vůbec programátor, ale jak vlastně se programuje, když chcete naprogramovat aplikaci, která pracuje s internetem nebo se sítí a chcete, aby fungovala pro IPv4 i pro IPv6, zase se můžu odvolat, že zhruba asi před 3 lety nebo kolika jsem měl krátkou přednášku na tohle téma, kde jsem o tom mluvil trošku šířeji. Začneme tím, když programujete klienta, tedy aplikaci, do které zadáte nějakou adresu serveru a ona se někam připojí. To je v zásadě jednoduché, to znamená, řekněme, že nějaký starý klient původní, který uměl jenom IPv4, tak začal tím, že pomocí systémového volání socket se vyrobil socket, ve kterém se předala název adresní family nebo paket family init, což znamená IPv4. Pak se zavolala funkce connect, která ho připojila k nějaké IPv4 adrese a jakmile ten socket byl připojený, tak se začaly posílat data a přijímat data. Jednoduché, žádný problém. Teďka my chceme do té aplikace přidat podporu pro IPv6. Tak IPv6 jsou taky sokety, ale jiné adresní rodiny. Takže co uděláme? No, na začátek se nějakým způsobem zjistíme, jakou adresu chceme spojit a dáme si tam rozhodovací větev, jestli pak to je IPv4 nebo IPv6. Pokud ta adresa je IPv4, tak vlastně jdeme do toho původního. Pokud je IPv6, tak jdeme do něčeho úplně stejného. Jediné, co tady je rozdíl, že vlastně ten socket, který vytvoříme, je typu INET6 místo INET. Jo, a jinak vlastně ten postup je stejný, takže potřebujeme tady někde nějakou IPv4 mapovanou IPv6 adresu? Nepotřebujeme. Prostě to, pokud programujeme klienty, tak se vlastně s touhle adresou nikdy nesetkáme a není s tím žádný problém, je to vlastně velice jednoduchá výhybka na začátku někde té dráhy toho klienta. Ten způsob, jak to udělat správně, tu výběr je pomocí funkce getOtherInfo, což je další knihovní funkce, kterou máte ve standardní knihovně. Když programujeme server, respektive, když programujeme nový server, tak je to ještě o něco jednodušší. Když upravujeme existující server, který je IPv4 only a chceme mu přidat podporu pro IPv6, tak máme to trošku komplikovanější. Ten existující server zase začíná tím, že vytvoří socket typu INET, pak ten socket takzvaně pojmenuje funkcí bind, to znamená přiřadí ho na nějakou adresu a port a pak mu řekne, aby poslouchal. A v momentě, kdy mu řekne, aby poslouchal, vznikne poslouchající socket a respektive na tom socketu se volá funkce accept, to znamená přijmej spojení a funkce accept pokaždé, když se k tomu někdo připojí, tak vytvoří připojený socket, do kterého pak můžeme posílat a přijímat data stejně jako u toho klienta. Samozřejmě nabízí se tak, když tohle máme pro IPv4, tak můžeme vedle postavit úplně stejně to samé pro IPv6, akorát, že tam máme typ socketu INET6. A tohle je skutečně asi jako nejlepší způsob, jak to udělat.
Za předpokladu, že vaše aplikace, kterou upravujete, má něco jako vlákna nebo více procesů, takže tam může paralelně běžet ta levá půlka a ta pravá půlka zároveň. Jenže pokud upravujete nějakou aplikaci, která je 100 let stará, nemá žádnou konkurenci, všechno běží jako po sobě, tak přidávat vlákna a zamykání sdílených dat je prostě spousta problémů, které si chcete ušetřit. Takže co můžete třeba udělat je, že ty dva sokety pustíte ne paralelně, ale že tam uděláte takovou vyhybku, to znamená, že uděláte vlastně jako neblokující multitasking ve smyslu, že prostě otevřete a připravíte poslouchající soket pro IPv4, připravíte soket pro IPv6 a až to uděláte, použijete systémové volání select, které vám vždycky vlastně ze skupiny soketů vybere ten, který je připravený dávat nějaká data a vždycky ten obsloužíte bez čekání a zase se vrátíte zpátky do toho selectu a takhle vlastně jste schopni obsluhovat IPv4 i IPv6 klienty. Jako ten problém, který tady řešíme, o který jsem vlastně neřekl, ale je jasný, že když jste klient, tak vy víte, jestli se chcete připojit po IPv4 nebo po IPv6. Ale když jste server, tak musíte čekat, že se vám budou připojovat klienti jak po IPv4, tak po IPv6. No, problém je, že tohle všechno je poměrně složité, takže by měla existovat i jednodušší cesta. A ta jednodušší cesta se jmenuje kompatibilita IPv6 soketů s IPv4. Takže aby se daly ty aplikace upravit jednoduše, tak když se vrátím zpátky, tak v podstatě ta úprava by měla spočívat v tom, že tady vlastně změníme PFINET na PFINET 6, to znamená, aplikace bude používat pouze šestkový soket a bude nějakým způsobem do toho šestkového soketu přijímat i IPv4 provoz. A tímhletím způsobem si vlastně zajistíme to, že ta aplikace uděláme jako jednu drobnou změnu a aplikace bude fungovat pro IPv6, aniž bychom museli dělat nějaké zásadní editace toho zdrojového kódu. To je ten účel té kompatibility, tedy IPv6 sokety mohou někdy za určitých podmínek pracovat i s IPv4. V takovém případě ale ten IPv6 soket se z hlediska toho API, z hlediska toho konce, který mluví s aplikací, tváří pořád jako IPv6. To znamená, z toho soketu vždycky lezou 128-bitová čísla IPv6 adresy, i když zrovna ve skutečnosti ten soket obsluhuje IPv4 spojení. No a právě proto existují IPv4 mapované IPv6 adresy, což jsou přesně ty adresy, které z toho soketu lezou jako adresa endpointu v případě, že ten soket vlastně mluví po IPv4. Důležité je říct, že tady nedochází, tohle není žádný NAT 6.4, tady nedochází k žádnému překladu. To socket API, byť do něj strkáte IPv6 adresu, která je IPv4 mapovaná, tak ale z toho počítače ten počítač vytváří nativní IPv4 pakety a posílá IPv4 pakety a žádná IPv6 není v cestě. Tahle kompatibilita byla navržena pro snadný přechod na IPv6, ale obecně se nedoporučuje, byť teda, když se mě někdo ptal na citaci někoho, kdo by tohle řekl autoritativně, tak žádný autoritativní vzor jsem nenašel. Já jsem si to přečetl v knížce, která je 20 let stará a jmenuje se Programování IPv6 aplikací, takže už před 20 lety se to nedoporučovalo a dneska by to jako neměl pokud možno nikdo používat. Ten důvod je na snadě. Pokud používáte IPv6 adresu, do které dáváte IPv4 adresu a říkáte tím, že to je vlastně IPv4 adresa, je jenom otázka času, kdy někde na cestě dojde ke zmatení a nějaká část softwaru si řekne, tohle je vlastně IPv6, pojďme udělat IPv6 paket s tímhle obsahem. Takže správně napsané aplikace radši jdou tou cestou těch dvou samostatných soketů. Ten problém taky, který tady je, když uděláte tuhle tu kompatibilitu, že vlastně uděláte aplikaci IPv6 only, která ale funguje i pro IPv4, tak máte ten problém, pokud vám někdo nějaký bezpečnostní správce vypne podporu IPv6 přímo v jádře například, protože pak vám nebude existovat ten socket typu PFINET 6 a ta celá aplikace vůbec přestane fungovat. Jo? Takže to je třeba důvod, proč je hloupost i na IPv4 only systémech vypínat podporu IPv6, protože i na IPv4 only systémech si můžete být jistí, že nějaká aplikace používá IPv6 sokety aspoň. No a poslední hřebíček do rakve je, že OpenBSD jako jedna z variant BSD vlastně tu kompatibilitu IPv4 vůbec nepodporuje a je to tak záměrně, takže pokud chcete aplikaci mít přenositelnou tak, aby fungovala na OpenBSD, tak prostě na kompatibilitu IPv6 soketů s IPv4 můžete zapomenout. Jak se ta kompatibilita nastavuje? Je na to volba, která se jmenuje IPv6 v6 only. Pokud je nastavená na 0,
tak je ta kompatibilita povolená, to znamená IPv6 soket automaticky poslouchá i na IPv4. Pokud je ta volba nastavená na 1, tak je kompatibilita zakázána a IPv6 soket podporuje pouze IPv6 provoz. No a veliké zmatení je v tom, že různé operační systémy používají různé výchozí hodnoty. To znamená, na Linuxu a na macOS je výchozí hodnota kompatibilita zapnutá, protože to tak je historicky prostě takto kdysi bývalo. Na Windows a na BSD je ve výchozím stavu kompatibilita vypnutá a jak jsem říkal, na OpenBSD ani nejde zapnout. Výsledkem teda je, že pokud píšete nějakou přenositelnou aplikaci, tak vždycky musíte tuhle tu volbu nastavit, ať už na nulu nebo na jedničku, preferovaně teda na jedničku, protože pak to bude fungovat i na OpenBSD. No a ještě jedna věc je, že pokud tohle nenastavíte a ta kompatibilita je náhodou povolená, tak vám vlastně poslouchání na IPv6 soketu automaticky zablokuje i příslušný IPv4 soket, protože vlastně ten provoz půjde přes ten IPv6 soket přednostně. A to je třeba ten důvod, proč jste tyhle ty adresy často viděli, pokud jste měli třeba CentOS 6 a na něm Apache, tak jste viděli v access logu web serveru IPv4 mapované IPv6 adresy na místo nativních IPv4 adres, protože prostě ten 6-kový soket měl prioritu před tím 4-kovým soketem, který tam vlastně už byl jako druhý, ale tím pádem se nerozjel. Tak a to byl ten jako rychlý úvod k tomu programátorskému přístupu a teď se pojďme podívat na ty IPv4 mapované IPv6 adresy na internetu. A to je ta anekdota, o které vlastně tady chci mluvit, protože když jsem to, jako když shrnu, o čem jsem teďka mluvil, ty IPv4 mapované IPv6 adresy slouží jenom k tomu, jak nacpat 32-bitové číslo do 128-bitové kolonky. Jo, a je to vlastně pouze uvnitř toho počítače, nikdy by to nemělo opustit toho hostitele, rozhodně by se nikdy neměli objevit v žádném IPv6 paketu. Dokonce na IANě je databáze rezervovaných IP adres a tam je tabulka, která říká, jestli daná IP adresa je validní jako zdrojová nebo jako cílová adresa a v případě IPv4 mapovaných je všude napsáno false, to znamená nevalidní. Takže IPv6 paket, který obsahuje IPv4 mapovanou IPv6 adresu jako zdrojovou nebo jako cílovou, by nikde neměl existovat. Z toho logicky vyplývá, že by byla asi hloupost třeba takovéhle adresy strkat do DNS, protože proč byste takovou věc dělali? No a oni to lidé dělají. Takže tady třeba je příklad, který jsem našel právě na internetu o tom, jak nějaká služba, kterou používá nějaká německá banka, tak publikuje vlastně IPv4 adresu a zároveň publikuje 4A záznam, ve kterém je IPv4 mapovaná IPv6 adresa se stejným obsahem, jak tady krásně je vidět. No a teď si jako říkáte, tak jako proč tohle to lidi dělají? Tak my to víme, protože jsme se zeptali, respektive jakýsi Thomas Schaeffer se zeptal a já jsem to tady skopíroval z toho fóra, můžete si dohledat celou tu diskuzi, ale tohle je to nejzajímavější. Já jsem to nepřekládal, tak já to zkusím tak nějak parafrázovat. V zásadě oni zjistili, že jim tam chodí z nějaké analytiky od svých provozitelů DNS, zjistili, že jim chodí poměrně hodně 4A dotazů, což je logické, protože třeba počítače jako Windows nebo Mac, když je připojíte k síti, která má IPv6, tak oni začnou posílat 4A dotazy na všechny doménová jména, která do ní zadáte. Což když nemáte 6-kovou konektivitu, tak neposílají. To znamená, že někdo někde v Německu zřejmě zavedl nebo zvýšil počet IPv6 konektivity a na základě toho tihleti lidé, kteří nevědí nic o IPv6, evidentně, začali dostávat spoustu 4A dotazů, které byly nezodpovězené, respektive byly zodpovězené prázdnou odpovědí. No a podle jejich vlastního tvrzení, ty prázdné odpovědi na 4Ačkové dotazy stály peníze. Takže se rozhodli, že teda tu 4Ačkovou, přestože nemají zavedeno IPv6, takže vyplní ten 4Ačkový záznam, když se na ní lidi ptají, vyplní ho smysluplně a smysluplně jim napadlo, že tam teda dají tu IPv4 mapovanou IPv6 adresu odpovídající tomu IPv4 endpointu. A navíc to testovali na svým lokálním dual stackovém počítači a všechno dobře fungovalo, takže s tím není žádný problém. No, to se zní jako ohromný nesmysl a jenom jako ukázka, tak někdo je hloupý, to nedává smysl. Tak jsem si říkal, to je zajímavá věc, to by se mohlo vyzkoušet. Tak jsem vyrobil dvě testovací stránky. Jedna se jmenuje ipv4mapped.nulascar.cz a
to je vlastně pouze IPv6 only, to znamená, má to pouze 4A záznam, který ale míří na tu IPv4 mapovanou IPv6 adresu. Jak jsem říkal, je úplná hloupost dávat IPv4 mapované IPv6 adresy do DNS. Takováhle stránka by nikdy neměla být od nikud dostupná. Každý rozumný systém by takovouhle odpověď se měl filtrovat a nikdy by se neměla nikde ukázat. Až na to, že se mi ukáže a připojím se tam. Tak jsem říkal, dobře, tak možná ještě podobnější příklad tomu, co jsme tady viděli, jsem založil vlastně dual stackovou stránku. Tahle stránka je dual stacková, takže má normálně A záznam mířící na nějakou IPv4 adresu a má 4A záznam mířící prostřednictvím IPv4 mapované IPv6 adresy na jinou IPv4 adresu a jsou tam dva web servery, které dávají různý obsah podle toho, ke kterému se připojíte. Logicky vždycky byste měli dostat obsah z toho A záznamu, protože říkám, ten 4Ačkový záznam z IPv4 mapované adresu nedává smysl. Až na to, že ne. Takže evidentně tady máme nějaký problém. Ty výsledky nejsou konzistentní všude, závisí to na operačním systému, závisí to na prohlížeči, prostě všechny věci, které nějakým způsobem interagují s DNS a ze sítí, tak vlastně do toho můžu zasáhnout. A taky na typu sítě. Jo. Co je ale podstatné, testoval jsem Windows, testoval jsem macOS, testoval jsem Linux. Všechna zařízení, která jsem testoval, tak se vždycky ptala jak na 4A záznam, tak na A záznam. Takže myšlenka, že vystavíte do DNS 4A záznam, protože se na něj ptají klienti nejdřív a ušetříte tak, že už se nebudou chodit ptát na A záznam, tak tím peníze neušetříte, pokud vás někdo účtuje za dotaz. Co ale může být ta motivace pořád je to, že možná vám jako provozatel DNS účtuje víc peněz za prázdné odpovědi, než za odpovědi, které něco obsahují. A to by pak byl samozřejmě problém. V každém případě tady vidíte ukázku ještě s Kurlem, třeba jako dalším klientem, a tady vidíte, že když je ten macOS připojený na síti, která je dual stacková, tak se to chová správně, to znamená, že ta první adresa se neresolvuje vůbec a ta druhá se připojí na ten Ačkový záznam, ale jakmile ho připojíte na síť IPv6 only, jako třeba tady ta IPv6 mostly síť, tady, kterou se můžete vyzkoušet, tak vlastně se to začne chovat podivně, v tom smyslu, že za prvé na tu IPv4 mapovanou adresu, na tu první se připojíte bez problému, a na tu druhou je to v podstatě dílem náhody, jestli se připojíte na jednu nebo na druhou, to znamená, mají vlastně podobnou nebo stejnou váhu obě možnosti. Otázka je, jestli tohle je opravdu problém, protože máme tady happy eyeballs, to je ten algoritmus rychlého přechodu na IPv4, když IPv6 nefunguje, a ten úspěšně skrývá podobné problémy s rozbitou IPv6, ať už je ta IPv6 rozbitá z jakéhokoliv důvodu, a vlastně ten IPv4 mapovaná adresa ve 4A záznamu je jenom jiný případ rozbité IPv6. Pokud ale dáte nefunkční 4A záznam, tak se vám tím rozbije DNS64, protože DNS64, pokud máte IPv6 unisíť, funguje tak, že pokud tam není 4A záznam, tak se syntetizuje umělý, ale pokud tam 4A záznam je, tak se nic nesyntetizuje. Tím pádem vlastně tohle vám rozbije a to je ten důvod, proč vlastně na tohle to někdo přišel nejdřív. Dá se to snadno vyřešit tím, že prostě nastavíte DNS64 tak, aby ignoroval 4A záznamy, které nevedou do globálního adresního prostoru 2.0.0.0.2.3, protože všechny ostatní 4A záznamy nedávají žádný smysl. Co je ještě další problém, který jsme viděli v lednu tohoto roku, tak je, že vlastně pokud používáte někde IPv4 mapované IPv6 adresy, tak je možné, že vám nějaká pravidla typu aplikační firewall, access control listy, které jsou až v logice aplikace, tak vlastně na ně nesmíte zapomenout. A je to třeba incident právě, který reportoval GitHub v lednu tohoto roku, kde vlastně oni se připravují po mnoha a mnoha letech urgencí na spuštění IPv6. No a jedna z věcí, co se jim stalo, je, že jim najednou začaly právě někde uvnitř toho jejich stacku chodit místo nativních IPv4 adres, IPv4 mapované IPv6 adresy, a protože na to nebyly zvyklé ty access control listy, tak access control listy přestaly fungovat. A nějak to opravili, asi dočasně, a pravděpodobně je to poměrně zajímavý jako report, kde se prozrazuje mimo jiné i to, že právě se chystají na podporu IPv6. Co se s tím dá dělat? To je už moje poslední slide. Takže pokud provozujete DNS64,
rozhodně nastavte filtrování, nepřijmejte z internetu 4A záznamy, které obsahují cokoliv jiného než global unicast adresy, protože nic jiného jako na veřejném internetu nemá co dělat. Je to v podstatě podobné pravidlo, jako některé DNS servery jsou nastavené, že filtrují privátní adresy z veřejného DNS, což je trošku, řekněme, o tom jsou trošku jako diskuze, jestli to je správně nebo špatně, ale i tahle funkce existuje. Pokud jste výrobci operačních systémů nebo prohlížečů, tak mně připadá jako možná tady evidentně, když to nefungovalo na tom dual stacku a fungovalo to na té IPv6-only síti, tak mně připadá, že tady je nějaká jako klička, kterou ještě nikdo neprozkoumal, že by tam možná mělo být víc filtrování. Nedokázal jsem přijít na případ, kdyby jako mělo smysl, aby resolver operačního systému dostal od jako výsledek 4A dotazu IPv4 mapovanou IPv6 adresu a dávala nějaký smysl. Takže podle mě, já kdybych takovou věc programoval, tak bych to asi začal filtrovat i v tom resolveru přímo. Pokud jste provozovatel autoritativního DNS hostingu, tak by bylo fajn nechtít po lidech víc peněz za prázdné odpovědi proti odpovědím, které něco obsahují, protože pak lidi začnou být kreativní a vymýšlet i data, která nemají mít. No a případně jako problém je, že tyhle věci jsou poměrně staré, že řešili se, řekněme, před těmi 20 lety, když se IPv6 zaváděla a bylo potřeba přepsat všechny programy pro podporu IPv6 a od té doby se o nich moc nemluví, takže možná tohle může udělat úplně kdokoliv. By bylo fajn přijít do IETF, třeba do skupiny Sixman, která se stará o udržování IPv6 a prostě napsat něco jako dokument, který by říkal IPv4, mapované IPv6 tady jsou špatné, neměly by se používat ve většině případů a rozhodně by se měly filtrovat tak, aby se nikdy nestalo, že něco, co přijde jako odpověď na 4A dotaz, tak se vlastně vygeneruje IPv4 provoz. Mimochodem o tom, že ty problémy jsou známé, svědčí už ten fakt, že se OpenBSD rozhodlo, že vlastně tuhle tu kompatibilitu nikdy nebude podporovat, protože to je motivované právě tou snahou o bezpečnost. To je ode mě všechno. Já vám tady ještě ukážu reklamní slide. Vlastně máme jako jeden produkt, který děláme, máme e-learningovou platformu, která se jmenuje Ripen CC Academy, která vám vlastně nabízí online kurzy. Je to úplně pro kohokoliv, není to vázané na žádné členství a nic. Takže pokud se chcete něco dozvědět o IPv6, byť ne tedy o IPv4 mapovaných IPv6 adresách, tak tady doporučuji a vrátím se zpátky na slide s dotazy a teď se zeptám, jestli je nějaký dotaz. Tady je vepředu Radek Zajíc. Radek Zajíc, asi to není úplně dotaz, ale jenom k té výchozí volbě v Linuxu, která je nastavená na Bind v6 only 0. V Debianu v roce 2009 byla snaha nastavit ji na 1. Rozbilo to tolik aplikací, že to po půl roce vrátili zpátky na 0 a od té doby to tak zůstalo. Takže pravděpodobně těch problémů je tam schovaných strašně moc, ale nikdo je neřeší, protože ten default je takhle vlastně doteď. Je to tak. Já k tomu mám ještě poznámku, že vlastně Python je jedna z těch variant. Vlastně v Pythonu, jak víte, že je všechno schované, tak je tam schovaný i webový server. Ten webový server byl až do verze 3.8 IPv4 only a ve verzi 3.8 ho přepsali na IPv6 only s tím, že právě používal tu kompatibilitu. A co čert nechtěl, sotva ten Python vyšel, někdo ho pustil na Windows a zjistil, že HTTP server na Pythonu už nefunguje s IPv4, protože je IPv6 only a nepřijímá IPv4 provoz. Tak, já se teďka podívám, jestli tady ještě něco na slajdu, nebo případně ještě nějaký dotaz tady, nevidím. Volba zapnout IPv6 only se musí zapnout pouze na serverové straně aplikace, nebo je důvod, proč to mít zaplé i na klientovi? Upřímně řečeno, na klientovi to asi není úplně zásadní, protože, jak jsem říkal, u klienta většinou máte už tu vyhybku na začátku, ještě předtím, než vyrábíte nějaký socket, protože už víte, ke které adrese se spojujete. Většinou vám to vypadne z toho volání get other info, vám vlastně vypadnou všechny údaje, které chcete mít, takže vy vlastně už to nemusíte řešit, protože už tohle se postará o to, že když se spojujete k šestkovým socketem, tak tam dáváte šestkovou adresu a ne čtyřkovou. Ale na druhou stranu může se stát to, co se tady stalo s tím zmatením, že vlastně se to připojí. Když vám přijde ze 4Aček IPv4 mapovaná adresa, je dost možné, že když ji strčíte do šestkového soketu klienta, tak se vám vlastně spojí po 4, protože ta kompatibilita bude zapnutá. Ale u klienta to není kritické.
Další otázka. Znamená to tedy, že operační systémy takto mapované adrese v AAA rozumějí a použijí jako IPv4? Ano, to přesně znamená. Adam Kališ se ptá, zkoušel jsi se takto připojit například na Dual Stack Nginx, který blokuje konkrétní IPv4 a IPv6, ale ne IPv4 mapped IPv6? Tady úplně nerozumím té otázce, protože jako jak ten server nikdy jako IPv4 mapped nemá, ten má jenom IPv4 nebo IPv6. Nevím, jestli to chceš nějak upřesnit. Jo, prostě IPv, že bych ještě, jako ještě další level... Možná to chápu nějak blbě, ale idea byla, že prostě se připojíš jakoby na IPv6 adresu, ale ta bude obsahovat tu IPv4 mapped adresu. Jasně, to jako, jsem říkal. Jako cíl. Ano, to by byl ještě jako další level rozbitosti, kdybych ještě nastavil server, na který bych nakonfiguroval IPv6 adresu, která by byla IPv4 mapped ve skutečnosti. To jsem, takhle daleko jsem neskoušel, vítám tě nebo kohokoliv dalšího k podobným experimentům. A nebylo by lepší ty mapované 4Ačka povolit a tím eliminovat A záznamy a dotazy? No, myšlenka dobrá, hodně štěstí přemlouvat celý internet, aby přestal používat A záznamy. Myslím, že máme trošku jednodušší pro věci na starosti, typu jako zavést podporu IPv6 a pořád se nám to nedaří, takže tyhle ty... Asi se to nepovede. Jako spousta věcí, které by se daly vyřešit na internetu líp, kdybychom mohli začít od času nula. Dobře, tak tím jsme taky ukončili dopolední blok, tak já vám děkuji a zvu vás na oběd.